jsem Ondra Bank. Já jsem Pepa Ven, závodním z Auty. V následujících videích uvidíte, jak učím Ondru řídit opravdu rychlá auta. Ondro, první důležitá věc, kterou musíš udělat, když si sedneš do auta, je správně nastavit sedačku a pozici volantu. A ta vypadá asi takhle. Pokud si šlápneš naplno brzdový pedál, tak by si měl mít v koleni ještě nějaký minimální úhel. Takže sedačku si dáš ještě dopředu trochu. Super. Ruce na volantu v pozici. 9 hodin. 3 hodiny. Důležitá věc, řídí se vždycky tou vnější rukou. Znamená netahat za volant, ale řídit tou vnější rukou. Sedačku by si měl mít co nejníž, tak aby si to auto dobře cítil zadkem. Mm-hmm. Já myslím, že to máte na lyžích taky. Jo, hrajeme si tam hodně s těžištěm, základní pozice a to těžiště pak dobře ovládáte. Myslel jsem si to. Poslední důležitá věc je koukat se vždycky tam, kam jedeš. Jo? Nekoukat se kolem, ale vždycky se soustředit na to, kam jedeš. Přesně tak. I kdyby někde na kraji stála Elenci Vonová. Viděl jsi už někdy? Ne. Ty jo? No, tak bude to těžký koukat rovně, ale dobrý. Jo. Aspoň vidíš, jak je to důležitý. Opravdu tam, kam jedeš.